Většina z nás připravuje na Vánoce kapra v trojobalu a myslíme si, že to je tradiční vánoční jídlo. Ovšem ještě tradičnější a starší vánoční úpravou kapra je kapr na černo. Je to velmi zajímavý recept a tak si ho teď uvaříme. Kapra si dám ještě do lednice, protože nejdřív musím udělat omáčku a nechat ji rozležet. Základem omáčky na kapra na černo je kořenová zelenina. To je ostatně základ naší tradiční kuchyně. Mrkev, celer a petržel si nakrájím na malé kostičky. Naši předkové používali kořenovou zeleninu velmi často. A já se jim vůbec nedivím, protože se s ní dá zachránit spousta kuchyňských situací. Je to skvělý základ omáčky, ale máte z ní i výbornou přílohu. Stačí, když ji osmahnete na trošce másla. Kořenovou zeleninu si teď opeču na másle. Másla dejte klidně dost. Jeho jemná chuť hraje v té omáčce velmi důležitou roli. A teď tam dám kořenovou zeleninu. Zelenina mi pěkně zezlátla a teď na ní dám trošku cukru a nechám ho spolu s ní skaramelizovat. Omáčku ke kaprovi na černo je potřeba podlejt pivem. Pivo se přidává do spousty tradičních českých receptů. Jeho nahořklá chuť tam funguje naprosto krásně a navíc ještě zesílí chutě všeho ostatního. Přidám ještě sůl a spoustu koření. Bobkovej list, pár kuliček pepře a pár kuliček novýho koření. Promíchám a přidám tam pár tenkých koleček citronu i s kůrou. To, že tam dávám citron i s kůrou, má v tomhle případě hluboký smysl, protože citronová kůra má velmi silný aroma, který do té omáčky úplně krásně patří. Výsledek bude kořenitej a trošku nahořklej. Přidám ještě sušený tymián. Takovou tu starodávnou atmosféru, kterou pro mě tohle jídlo má, perfektně doplňují taky povidla. Ty jsou důležitou součástí receptury. Omáčku teď nechám asi hodinu a půl na mírném plameni probublávat. Když bude potřeba, tak doleju trošku piva. Kontrolujte to, protože se může stát, že se vám připálí. A to by byla velká škoda. Když je omáčka uvařená, nechte ji vychladnout a dejte ji klidně na 2 dny do chladničky. Její chutě se krásně prolnou. Přílohy ke kaprovi na černo můžou být různý. V současnosti se dávají knedlíky, tradiční přílohou jsou bramborové šišky a já mám ke kaprovi na černo moc ráda kubu. Dělám ho v tomto případě z jahel, protože jejich jemná chuť se perfektně hodí ke kaprovi na černo. Jáhly je potřeba spařit horkou vodou a nechat tak 1/4 hodinky stát. Spařením jáhly zbavíte hořkosti. A teď si můžu zatím dodělat omáčku. To jsem vyndala z chladničky, kde 2 dny odpočívala. A teď do ní přidám další skvělý věci. V tuhle chvíli už můžu z omáčky vytáhnout citronovou kůru. Svou úlohu splnila a na talíři ji mít nechceme. Naopak tam přidám sušený švestky, ořechy a taky trošku rumu. Švestky a ořechy stačí pokrájet na větší kusy. A rumu dejte takového menšího panáka. Jak vidíte, je to omáčka opravdu typicky česká. Najdete tam pivo i rum. A taky tam najdete povidla, ořechy, sušený švestky a spoustu dalších dobrot. Teď tam přidám ještě malinko vody, protože budu omáčku 20 minut dusit. Ale fakt jen trošku, abych ji zbytečně nenařadila. Stáhnu plamen na minimum, přikraju pokličkou a dám vařit jáhly. Jáhly už stály 1/4 hodiny v horké vodě, takže teď ji sleju a v nový vodě si je uvařím do měka.
Jáhly jsou skvělý i na sladko, ale na Kubu je samozřejmě musíte osolit. Houbovej Kuba je tradiční pochoutka, kterou naši předkové jedli hodně často. Nejčastěji se dělá z krup, ale já vám dneska ukážu jáhlovou variantu, která je taky výborná. Začala jsem tím, že jsem si namočila houby. Ty by měly být namočený už aspoň tak čtvrt hodinky předem. Teď si nakrájím cibuli najemno. Na pánvi si rozpustím trošku sádla. Sádlo do Kuby patří, takže ho nezaměňujte za žádný jiný tuk. Ostatně vědci už mají taky pocit, že sádlo je zdravé. Ono se to pořád mění. Jakmile cibulka zesklovatí, přidám tam houby i s tou vodou, ve které se máčely. Osolím, opepřím a přidám trochu kmínu. Houby nechám několik minut podusit. Mezitím si rozehřeju troubu. Asi tak na 200 stupňů, pokud to budu péct na konvenční pečení, anebo na 180, pokud na horkovzduch. Houby poduste tak, aby byly měkký. A potom je vmíchejte do jáhel. Vmíchám ještě 6 stroužků česneku. Kuba má být hodně česnekový. Poslední ingrediencí je voňavá majoránka. Kubu jsem si přesypala do pekáče vymazaného sádlem. Teď ho pěkně uhladím a dám ho péct. Tradičně se kapr na černo připravoval tak, že se rybí maso vařilo přímo v omáčce. Když už byla omáčka hotová, tak se tam zkrátka ryba třeba na čtvrt hodiny 20 minut dala. Já to ale dělám tak, že rybu opeču zvlášť na pánvi. Tak to totiž mojí rodině chutná víc. Kapra jsem si osolila a opepřila z obou stran. A teď ho můžu dát na pánev. Kapr se mi opekl do zlatova. Po každé straně stačilo jenom několik minut. A už mám taky krásně zapečenýho Kubu. Na talíř si dám trošku Kuby. Ke Kubovi na talíř jsem přidala kapra a teď to poleju omáčkou. Ke kaprovi na černo se krásně hodí i snítka tymiánu. Kapr na černo je tradiční sváteční jídlo. Možná se vyžádá trochu víc námahy, ale řekla bych, že to za to stojí, protože nám dodá krásnou sváteční atmosféru a navíc nás i tak pomyslně propojí s našimi předky.